in the corner. Zelené, Slavu, Jason Black, všichni s červeným. Tady je Getzla, Corey Perry a tam není Bobby Ryan. Není vidět, tak zabijáci na jinčky. Getzla. Getzla dal góla. Tady je Timu Celene, přímo přede mnou, osmička. Taky Slavu. Algedov. No zajímavý styl bruslení ten Celene, že? No, ten je rychle jako svině. Ten Celene vždycky vypadá, že... Že vůbec nemaká, že? No. Jede tak na prázdno a rychlejší než každý. A přitom je tak rychle. Tak je mazané, že jo? A to šel do důchodu, když vyhrali já. Ten. To zpátky domů, začal tu. Já to profesionální jsem. Řekla, je to, jedna nadupaná lajna. Manželka mu řekla, to je to špatně dál. Druhá. Akorát ty obránce nějak moc neznám. Akorát to Bušemina. A tady je Rusu. Ten dělá to je průchody. Na ledě aspoň. Nevím, jak jsou kromě. Je tenhle. Takže oni tady mají tři Finy v tom týmu, co? Minimálně. A už jedou. Makaj. Ty vole, to je rychle. To bude pěkné video tohle. To jsem to... Ty první, ty byli asi ty měl zamlženou kameru. Jak se rozjeli takový větr tady. No. Ohybalo sklo. Chtěla se hodnit. Máš žádný tím rozprávu. Já to dám. Podívej, že tenhle ten je malinký. Ten Slavu, dívej na něho. Ne, ten se má ty černou tam. No viděl jsi, když hrál, když jsi nešel s Bosnem, jak se tam chytl Chára s tím, že stali Salivenem za branou. Ne. Tady ten hotel takhle. Jako nepobili se, nebo vidíš, ale vypadal jak jeho syn. Tak. Ti natočím toto a... Poprčím dom. Já taky, já čekám na tebe. Mm-hmm. Oni se pak zase přestěhou na druhé skluziště, že? Jasně. A to už zase, já to si na to podívám. Já sem chodím hodně, když jsou tady předvěděl. Já mám někdy kamarádi, co tam pracujou. Mm-hmm. A jedeš, Celene. Jo, ten je rychle jako v Sevině. Takový start. On tam měl leukémii, ten Blake. Nebo má, nebo já nevím, co teda léčit. Ale on je malinký. Ok, má. Rutu. Ten na to co jsi sereval, ten Rutu. Ten je tam fakt asi jenom na ořezávání. Pěkně, Corey Perry.
A Gitzlaff. Ostřelení z moc. A to je ten nejrychlej, jak to střelí na ten blik. Pěkně. Baterka. Bobby Ryan. Nic, já to musím vypnout, mě došel telefon. Myslím baterka teda. All right.